lidi, já jsem Aneta Encelord a vítejte u mého dalšího videa. Dnešní video je něco jakoby vlog, ale vlog to úplně není. Je to jakože takový to povídání jako rejsy a takový, že já tady budu jezdit rejsy a vy budete vlastně jakože koukat a pozorovat mě. A tím pádem, že já prostě tady budu mluvit o svém účtě a takový, proč jsem si založila nový kanál, proč prostě takový ty, jakoby dá se říct, hlavní věci. No a příští video, což nebude asi, ježiš, toto je tady plot. Příští video by mohlo být jakože takový ty nový hvězdy, já zkusím pár jakože někde třeba na internetu nebo tak a potom vám je ukážu. Vlastně já to vlastně nemusím ani natáčet, protože ty hvězdy, protože vy vlastně budete vědět, že můžete jít na internet. Wow. No ale dneska je to vlastně to, co už jsem říkala na začátku, takže to povídání. A takže mě už asi začnu. No, vlastně proč mám 2 kanály? Protože už jsem přestala hodně dlouho natáčet. A já jsem si jen tak prostě promazávala mobil, protože jsem neměla moc místa. Jenže já jsem omylem vymazala i účty. Byla mi jenom šlejchmaniačka, na kterou se můžete kouknout, ale klidně to můžete napsat i hnusný komentáře, protože to prostě, tam už prostě nikdo není, tam už nikdo nic nenatáčí. A stalo se to tak, že já jsem prostě, jak jsem byla v nastavení, tak jsem se zkoušela vymazávat, jakože, aby jsem tam měla víc místa, nějaký ty starý účty. A já jsem omylem zmáčkla na ten účet, kde byl jakože ten kanál. Ano, Anetka je šikovná, Anetka to vymazala. Ano, takže tentokrát už mám tenhle účet, ten už v životě nestratím, protože jsem si tam dala moje jakože ty přihlašovací údaje na Sasko a to vlastně nikdo neví. Takže akorát je jiný e-mail, no to musím jako takhle dát. Tak, jsem dojela race. A jinak moc vám děkuju za, když jsem tam dala jenom dneska to intro, tak už mám asi 4 odběratele a 4 lajky na tom jsou, nevím. Momentálně vlastně to natáčím přes mobil. Třeba já se zkusím zeptat bratrance, jestli by mi stáhnul nějaký program, protože já na to nejsem zrovna nějaký jako, víte co, takovej ten jak se, jakože nejsem zrovna tak šikovná na to, aby jsem mohla prostě stahovat takový. Já to jako hru si třeba stáhnu, ale potom je těžký si vybrat, jak dobrý je ten natáčecí program a já nemám mikrofon. Takže Bandicam je mi třeba maximálně tak ani ne na to music video, protože já nemám žádný editor. Camtasia už jsem měla, ale já to s tím absolutně neuměla. A takový prostě věci. Ale jak prostě máte, že nejste takový ty nejste zrovna ti takový ty ajťáci, který všechno prostě umí, všechno znají o těch počítačích a takový, tak já taková trošku napůl jsem. Já jako nerozumím třeba nějakým co to je. Vím, že jako počítač to, jakože třeba tady to má 1, 0, 1, 0, 1, 1, 2, no, teda dvojka tam není, prostě to skládá se to z jedniček a 0. Proč to sem tahám?
Prostě stalo, já už nemám co říkat. Ale určitě, proč vám natáčím tohle video? Protože za prvý se prostě neumím, protože já jedu zítra na chatu. A nebudu mít čas tam natáčet, protože nás nepouští moje babička s dědou na počítače tak dlouho, jako aby se mohla natočit video. A ještě k tomu tam je bratranec, který by tam zase řval na nějaký Counter-Strike, nebo jak se tomu říká, já nevím, jak se jmenuje ta hra. Ale jako mě to ani zase tak nevadí. Já vám možná, ale fakt jenom možná, vlastně budu natáčet spíš jakože někdy i trénování třeba Dark Dreama nebo Summer Championa. Jinak mimochodem Summer Champion je můj základák, takže kdybyste se ptali, jak vypadá. Tak, ale Dark Dream byl můj první kopený kůň. A na tom druhém účtě normálně můžete být jakože se mu můžete koukat na videa. Já jsem ho nesmazal úplně jakože z YouTube, jo. Ale tak jako, aby jste si neříkali třeba, že furt si vyrábím nový účty a furt takový. Ne, nevyrábím si účty kvůli tomu, abych měla jakože furt víc a víc a takových těk. Ne, není to tak. Je to vlastně kvůli tomu, že jak já... Ano, dál už se nedozvíte, protože já už prostě kecat nemůžu, já to nevydržím. A jinak omlouvám se, že to někdy takhle jakože do toho strčím, ale já to nemám úplně perfektní stojan na to, aby jsem to mohla mít jako nerozvyklaný. Ale tak jako v pohodě to snad je, ale trošku to drží a trošku ne, takže... proč jsem si zrovna vybrala tohle video? Protože já se za první nudím na to Sasko a za druhý by jsem chtěla poděkovat Nicolet, Mighty River, nebo jak se to jmenuje, nějak tak, a je to moje vlastně nejlepší kámoška ze SSO. Že bych jí chtěla poděkovat, jo, její kanál je Danda a koně, myslím, jo, takhle. A je hrozně moc hodná a pomohla mi vlastně vybrat toho Dark Dreama, což je černý Mustang, na kterém právě jedu. Budu možná natáčet někdy i aktualizace, pokud budou třeba to. A ano, nekupuju si Starcoiny. Já to nemůžu udělat. Prostě já nejsem takovej ten typ, který si kupuje furt takový ty Starcoiny a takový. Já si to nechávám jenom takhle. Prostě já si šetřím z těch sobot, kde dostáváš každou sobotu 100. Ale jenom Star Raider. Myslím, že z kódu z některého to nejde. Ale jako většinou to jde, ale tomu si musíte asi koupit Star Raider. A za chvíli bude mít 11. level. Koukejte se. Kousíček. A jinak jako já nedělám za sebe nějaký jakože to. A kdyby se ptali, proč mám takovej set, jakože drezurovej nebo parkourovej, nebo co to je, tak já si jako já mám set na něj, jako červený, ale mě už se nechtělo převlíkat, protože já mám stáj ve Stevku a už se mi tam moc nechce jezdit. A už jsem skoro 13. level, jak vidíte. A ráda bych s někým, kdo mi napíše do komentářů, jak se jmenuje, bych s ním natočila klidně 30 vlogů. Protože mě to baví jako natáčet s lidma vlogy nebo tak.
jsem zpět, já se jenom za upravit kameru. A teda, pojďte na ten. A už má 11. level, juhu. Ano, tohle už nebude jo, a omlouvám se moc, že tam mám tu Viva video. Já jsem úplnej degeš, protože já prostě to neumím. Já si nemůžu kupovat prostě věci. Ano, jsem hrozný noob. Jsem to stopla, protože přišel taťka. Byl u auta nafoklit gumy. Ano a to. Blablabla. Takže tak. To by bylo asi všechno. Ještě tady pár těch rejsů a teď už vám budu říkat něco prostě, že o tom času a jak to bude prostě. Takže nebudu moc natáčet, jakože nebudu moc aktivní. Pondělí, středu a někdy i pátek. A sobotu a neděli. To někdy jezdím i na chatu. Že nemůžu, protože pondělí a středu a někdy i ten pátek mám vlastně trénink, ale potom v sobotu a v neděli jsem většinou na chatě. Takže tak. A pokud se divíte, že tady jsou prostě taky někdy ty čárky, já nevím, jak se tomu říká, prostě jak je ta obrazovka. Tady to, takový ty liney. Tak to jsou ty, takový ty, jak má ta obrazovka, tak ono to takhle snímá. A jinak, nevím, jestli to vy vidíte, ale asi jo. Ale jako, třeba kdyby, pište si do komentářů, co mám natočit, jestli příběh, music video, nebo nějaký další, jakože takový ty akademii, příběh o dívce, nebo něco takového, jestli chcete i divoký koně, tak někoho seženu. A když tak, když budete tak hodní, tak jakože vy jste hodní, jo, ale když když vlastně nic nebudu říkat, tak mi prosím, teda jakože když nebudu vědět, co říct, tak mi prosím nic neříkejte, protože já nejsem takovej ten mluvící typ, jako je třeba Natalia, Dogbridge nebo takový. Já jsem prostě takovej ten typ, který je vlastně furt jakože takovej ten, jako já třeba ve škole nejsem úplně sticha, ale jinak tak jako jsem, no, ale jo. Ale koně si budu kupovat jen na kameru. Možná i někdy třeba toho poníka ne, ale já vám potom dám někam vlastně jakože tu fotku někam vám dám. Až někdy do našeho videa, třeba do takových těch obrázků. Tak tam já chci takovýho toho, já vám potom půjdu ukázat, stejně tam mám jakože rejsek. A možná to trošku zkrátím, takže to možná bude na 2 díly. A možná tady ta série se bude jmenovat Kecací video, nebo tak nějak. Když mi napište do komentářů, já si tomu dám zatím jako, no, jsem zpět. Ale jakože bude to teďko na 2 díly, tohle byl zatím poslední race. Tady bude to na 2 díly, zůstanu tady a dám to na YouTube a potom, když tak vyjde někdy v pondělí, nebo jakože v úterý vyjde nový video, což bude další série z tohohle. Možná to budou i ty hvězdy nebo tak. Takže já se zatím s váma loučím a čus!